Loni, o týdnu knihoven, když jsme knihovnu otevřeli, tak jsme chtěli jakoby jeden den věnovat handicapovaným občanům. A připravili jsme takovou prezentaci o dobrovolníkách, no ale nicméně na tu akci nepřišel nikdo. A takže jsme si říkali, že je to takový zvláštní. Sedli jsme si, uvařili jsme si kávu, čaj a povídali o dobrovolnictví. A přišli jsme na to, že spousta těch lidí jakoby na to třeba nechce slyšet. A že i rolnička přiznala, že mají problémy s tím, že lidi do těch jejich prostor nechtějí chodit, že mají v sobě určité bloky. A proto vlastně vznikl jakoby tenhle nápad ty lidi natáhnout do knihovny. Ale když pak přišla paní vedoucí tady z knihovny a říkala, mně by se líbilo, kdyby tady v tom našem novém prostoru se někdo scházel a něco dělal a ještě by to mohlo být užitečný, tak jsme vlastně vymysleli ten klub dobrovolníků a ty lidi sem přišli. Do Pajovnice, Pajovná svých a jábí pomůcky, které my využíváme při poskytování služeb pajaný péče. Každý úterý dopoledne od 10 do 12 se tady sejde skupina tak přibližně 20 žen ve věku jako seniorů, který něco vyrábějí. A vyrábějí pro 3 organizace. Každý měsíc vyrábějí pro jednu tu organizaci a je to Rolnička, Nedoklubko a Sdružení IMI. Shodou okolností jsme začali spolupracovat s Rolničkou, s knihovnou a s IMI. Ale tady k těmhle dámám úžasným jsem byla přizvaná, jsem v tom trošku nevinně, nemám na tom příliš velkou zásluhu, to je zásluha Rolničky. Tak vlastně naším posláním je poskytnout péči dětem a dospělým s mentálním postižením. A vlastně se to snažíme podat tu pomoc v takový ucelený péči. Že řada lidí nás vlastně vnímá, takže nejenom, že tady se staráme o lidi s postižením, ale že vlastně pořádáme řadu akcí, na které veřejnost může přijít. Díky dopadovolnicím jsme vlastně udělali takovou spoustu pomůcek a vlastně nám ušetřili spoustu financí, které potřebujeme na palivost našeho střediska a tím pádem vlastně už si to bez nich nedokážeme představit. Paní vedoucí z knihovny, když nás potkala na městě, tak nám každému řekla, máte zájem, mohli byste přijít, aspoň osobně mě to taky tak říkala, tak se říkala, proč bych nešla, když jsem doma a nemám co dělat. Tak dámy pomáhají ty visačky třeba přišívat nebo připevňovat, anebo vyrábějí sami dárky. Jsme užiteční. Myslíme si, že jsme užiteční. Jsme určitě užiteční. Dělá nám to potěšení, že můžeme být užiteční a pomoct. A taky jsme sami doma. Tady to je úžasný, protože tady se pobavíme, řekneme si, co je novýho v Soběslavě a přitom uděláme kus práce. Protože mě to těší, no. Chci být trochu užitečná, jsem v důchodu, abych se nenudila. A když se podíváte tady na to krásné prostředí, to je nádhera. Jednou za týden tady 2 hodiny posedět, už je to krása. Že se třeba měsíc pracuje a pak se nějak jako chcem odměnit, tak je třeba kolegyně, která vede trénink paměti, tak přijde a dělá se trénink paměti, nebo třeba se jde na bowling dohromady, že se vždycky snažíme pak udělat něco takového výjimečného, nějakou odměnu.
Takže já myslím, že to je dobrý rozvoj naší občanské společnosti a zapojení všech vrstev obyvatel do neformální vlastně práce, debaty, setkávání se a vlastně, že ty lidi nesedí doma, můžou se scházet a dělat něco potřebného, prospěšného. Město nás určitě hodně podporuje, tak hrozně velká podpora byla v tom, že jsme dostali k dispozici tenhle prostor tady v knihovně. Ze Soběslaví je to úplně úžasná věc, protože ty vlastně není, je to něco neobvyklého, protože takové množství dopadovolníků, kteří jsou v Soběslavi, není nikde více. Já bych považoval za přístup města k nám tak vlastně jakoby za příkladný a přál bych to spoustě neziskovým organizacím v jiných městech. Myslím si, že vlastně už dneska ten klub dobrovolníků jakoby překračuje své hranice, protože samozřejmě ty lidi se setkávají nejenom v knihovně, oni se setkávají už i jinde. Stoupil jak počet návštěvníků knihovny, protože jsou to lidi, kteří by třeba do knihovny nikdy nepřišli, ale přijdou sem pomáhat. No a stoupil počet dobrovolníků. A já jsem si říkala, že vlastně se s nima cítím strašně jako v bezpečí, jako že mi dávají hrozně velký pocit jistoty. Já si myslím, že to má smysl jak pro dobrovolníky, pro lidi, tak pro knihovnu. Každý z nás kouskem toho svý osoby je dobrovolník, zapojí se do všech těch programů, které tady jsou a vnese vždycky do toho prostě nějakou něco, to, co on umí sám a tím vlastně jakoby pomáhá, aniž by byl oficiálně někde zapsán jako dobrovolník. Po každý mě to nadchne, když se přihlásí noví lidé a jako z duší na dlaní a hrozně se těší, že budou moct pomáhat. A jsem neustále překvapená, kolik lidí se hlásí a pro kolik lidí je dobrovolnictví určitou náplní života. Tak já si myslím, že dobrovolníci by měli fungovat všude, takže představit si Soběslav bez dobrovolníků, to snad ani nejde.